Říká tebe taky, ale ty vole musíš mě nechat taky vyspat. To se vám strašila v tu druhý. Nedost, ty vole, nelez mi pod pol po terinu. Jo, ty vole. Dej tu prdel pryč, já tam mám zbytek vlasů. Jo. Jo, ty vole, jo. Jo, ty vole, jo. Teď jsi mi stoupla na kozu. To je šikana. Fuj. Zuzka, nech toho. Klintávej. No. Hele, ona ti hryzne, nech tohle jo. Ty vole, pomoct! Romane! Uj, ona se mě zalehne a pak mě mě držku, jo. Tonco, pomoz, mě zalehli psi. Tomiku. Dolku. Pomoz. Co se tlaníte? No, máme. Je tam dance, já? No, no, tak ještě video mi ukazuj. Tak jo, okay. Nemůžu sem pod psama. Ale koukej, a to je dobrý, že dneska ještě se nechá před vlakem. A vlakem je. Jo, ale černý humor. Právě. Tak jděte vy, potvory, nevyděračský. Jdeme. Už jdu. Já jsem potřeba, jo? Na těžší čurák. Děkujeme. Čurén je to.
vidíš, když se lidi odklonou, jako kidu na TikToku a píšou s kus mě naštvat. No vidíte, to je debil, tak já ho kusu naštvat. Svítím. Romane, no. Chcem dát učení. Ne. Zasni tam lampičku. Romane. Slyšíš? Hele, přesně, táto, udělej mi očička. Já jsem dneska rozčlovat nebudu, mě zlobí srdce. Tak si na ní zavolej. Lejlíku! Já ji zatím půjdu. Kobelníčku jsem tam ještě. Čeho? Kobelníčku. No. A víš, že je? No, jako asi jo. Kam nasedáš, pako moje? No.
že ano. Tak slez, jo, drnu, já se tím dělám.